Za oponu pražských divadelních scén vás vezmeme i s přicházejícím jarem. U divadelního magazínu Televize Praha vás vítá Veronika Elhotová. Úspěšnou muzikálovou komedii Šakalí léta, která pojednává o svobodě, nezávislosti a rock'n'rollu, odehrávající se v Praze v roce 1959, zná dobře většina z nás. Její adaptaci si pro diváky připravuje i divadlo na Fidlovačce. S naší kamerou jsme zachytili, jak probíhá zkouška. Hra o hudbě, svobodě, dětských snech a životě lidí v nelehké době 60. let, kdy jinakost se nenosí a každý krok mimo rytmus je po zásluze potrestán. Tak se dá stručně popsat děj muzikálu Šakalí léta, který připravuje divadlo na Fidlovačce. Pro nás jsou Šakalí léta hrozně zajímavý příběh, protože když se podíváte teda po ty jako naprosto ikonické písničky, tak je to vlastně tvrdý příběh z 50. let o ztracených dětská, který se snaží najít nějakou svoji jako rovinu. A to byl vlastně jeden důvod, proč jsme si to vybrali, a i důvod, proč jsme se rozhodli přistoupit vlastně k vlastní adaptaci, tak aby jsme podpořili tu činoherní příběhovou část. Ústřední postavou příběhu je chuligán Baby, který svým výstředním oblečením, kytarou a vášní pro rock and roll rozbouří vody maloměstského života. Tuto postavu stvární Daniel Krejčík, který si tak poprvé zahraje v muzikálu. Dělat něco po Dejdarovi, který se touhletou rolí stal kultovní, je samozřejmě dost obtížný, ale pro mě vlastně jako celý muzikál je docela velká výzva, pač já jsem činoherec a zjišťuje mi vlastně, jak jsem se do té doby strašně jako činoherně flákal, že vlastně herci, kteří se musí jenom naučit text a říkat to po smyslu, jsou jako v ozovkách nic proti tanečníkům a muzikálovým hercům, který musí tančit, zpívat, dejchat porama, vlasama, nevím čím, zpívat a vlastně do toho nějakým způsobem tady ještě hrát. To si myslím, že jako smykám klobouček a je to obrovská výzva. Ukočírovat tak početný herecký soubor není jednoduché. Jaké jsou tedy dojmy z první zkoušek? Dneska jsme měli první projížděčku nějakého většího celku, což jsou samozřejmě momenty jako trošku beznadějný, protože máte pocit, že nic nemůže fungovat. Ale dobrý, jako já myslím, že ta věc v zásadě stojí, nikdo moc neví, co má dělat, ale pod tím vším jako cítím, že to funguje dobře. Ty songy jsou takový, že i když jako někdo přijde na zkoušku úplně mrtvej a slyší jednou mi fotr povídá, nebo na kolena je, tak se všichni nakopneme, což je dobrý. Muzikál Šakalí léta se poprvé představí 23. března. David Vilček, Televize Praha. Hru Tři letušky v posteli zařadilo do svého repertoáru divadlo Radka Brzobohatého na podzim loňského roku. Lechtivou komedii pro divadlo napsal filmový režisér Karel Janák. Divadlo Radka Brzobohatého má ve svém repertoáru zcela novou hru. Lechtivou komedii Tři letušky v posteli napsal speciálně pro toto divadlo režisér Karel Janák. Je vlastně o takovém jako vztahovém propletenci, poměrně komplikovaným, a samozřejmě tím, že jednak jako muži jsou jiní než ženy, to už tak jako je povahově, tak i ženy mezi sebou jsou různé, takže ještě když se střetnou ty různé charaktery a třeba i národnostní, tak z toho vznikne pěkný propletenec a nakonec to dopadne úplně jinak, než si třeba člověk na začátku myslí, že to dopadne. Co je v letadle, není pro mě. A navíc všechny letušky jsou stejně zblblí do pilotu British Airways. To nemá cenu. Je to o třech letuškách krásných, každá z jiných aerolinek. A tak to samo o sobě už prostě tři hezký holky, herečky. Tak už to jako zavdává samozřejmě k tomu, že to bude lehtivější komedie, je to o lásce, o zamilovanosti. V roli pilota, který létá po celém světě, se divákům představí Miroslav Hrabě. Vždycky někde zůstane na nějaký ten den. A aby mu nebylo smutno, tak si to zařídil tak, že v každém tom městě, kam přiletí, má nějakou snoubenku, milenku, nejlépe taky letušku. Takže mu to takhle krásně vychází až do doby, než vznikne stávka u British Airways. A ty letušky, protože jim je smutno, tak si to zařídí tak, aby do toho jednoho bytu za ním přiletěly všechny. To vyústí v situaci, která pobaví nejenom diváky, ale baví i samotné herce. Mě tohle baví spíš z důvodu toho, že to je klasická dveřovka, že máme těch dveří 6 a že opravdu jsou ty věci důležitý natajmovat, aby jeden odcházel, druhý přicházel a že to hodně frčí. Termíny představení hry Tři letušky v posteli najdete na webových stránkách divadla Radka Brzobohatého. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Představení Muž se železnou maskou je opět k vidění v divadle Broadway. Dobrodružný muzikál Michala Davida s oblíbenými románovými postavami mušketýrů si tam lidé mohou vychutnat až do konce letošního roku. Na pódiu se mohou těšit například na Václava Vidru či Petra Koláře.
dobrodružný muzikál s oblíbenými románovými postavami mušketýrů. To je představení Muž se železnou maskou, které se v roce 2019 vrátilo na program divadla Broadway. Samozřejmě, kdo zná ten příběh, ví, že to je pokračování třech mušketýrů, takový volný pokračování. Všichni čtyři mušketýři s D'Artagnanem, což teda teď zrovna dneska hraju já. Mám dva syny, jeden je zlej a jeden je hodnej. A zbytek je na fanoušcích nebo na divácích, ať se přijdou podívat, jak to dopadne. A víš co? Budeme mít spolu dítě. Ne, dvě děti. Jo, zkusím. Tak já v tomto představení hraju Cecil, což je Milenka Portose, jednoho z mušketýrů, kterýho myslím dneska hraje zrovna Václav Fidra, nebo se alternuje s Vaškem Svobodou. A na co se můžete těšit? No, když budu mluvit ohledně sebe, tak vlastně já jsem ve všech těch vtipných scénách, na kterých se diváci hodně nasmějou, ale někdy tam jsou i takové ty ponure, ale tam já nejsem, takže jenom ty vtipné, tam jsem já. Vy chlípníku, vy pořád myslíte jednou na jedno. Ale kdeže, někdy i na dvě. Tak určitě bych, jak můj kostým napovídá, bych nalákal diváky na spoustu humoru. Je v tom představení legrace, takže občas si maminka, tatínek, dědeček, strejda zapláče, ale pozor, pak se právě na scéně objeví i Michal Kavalčík v roli Šaška, pak je tam dále velmi vtipnej Pepa Vojtek z Kabátu, o kterém je známo, že vždycky zpívá krásně a přesně, takže spousta humoru i v romantickém muzikálu vás čeká a myslím, že diváci se mají na co těšit. Já tady hraju roli Raula a jak už je v mém případě tady v divadle Broadway zvykem, umírám v tomto představení jako ve většině jiných představení. V Mýdlovém prici neumírám, tam jsem homosexuál, ale tady umírám, ale potom se ještě zjevím, takže se tady objevuji skrz celé představení. Vstupenky na muzikál Muž se železnou maskou si lidé mohou rezervovat online na stránkách divadla Broadway. Představení bude k vidění až do konce letošního roku. Natálie Forsterová, Televize Praha. Divadlo Říše Loutek prochází rekonstrukcí. Po dokončení oprav se na jeviště vrátí pravidelná víkendová představení a také jedna zcela nová hra. Prostor v ní dostanou mladí herci, kteří se v divadle učí. Říše Loutek patří mezi jedno z nejstarších pražských loutkových divadel. Založeno bylo v září roku 1920 a v současné době sídlí v budově Městské knihovny v Praze 1, kde byly prostory vybudované speciálně pro loutkovou scénu. První představení se hrálo 26. září 1920, ale nesídlili jsme tady v Městské knihovně. To divadlo bylo založeno na Letné v Bubenči, vlastně ve zrušené školní kapli. A druhý takový významný rok je rok 1928, kdy jsme se přestěhovali sem do tohoto divadla, ve kterém teda působíme do dneška. V loňském roce prošel divadelní sál rekonstrukcí. Ta probíhá i v současné době, kdy se pracuje na vstupních prostorech. Teoreticky by se to mělo vrátit do původní podoby. Jo, že nemůžeme dělat nové věci, protože ten sál je památkově chráněn, i to foaje. Takže vlastně to bude všechno jako zrekonstruované podle původního plánu. Divadlo bude znovu otevřené 16. března a pro své návštěvníky si připravilo novou hru. Ta se zařadí do stálého repertoáru 14 her, které tu jsou k vidění. Jmenuje se to Ježečci a je to taková pohádka pro ty nejmenší o celé ježčí rodině. A měli by v tom především účinkovat naši mladí členové jako divadla a jako i z dětského souboru by tam měli přejít někteří děti. Říše Loutek hraje vždy od října do dubna a to každou sobotu a neděli. Začátky představení jsou vždy ve 14 a 16 hodin. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. 10 minut nabitých divadelním děním uteklo jako voda. Další novinky a zajímavosti z pražských divadel pro vás ale připravujeme a brzy se u nich budu těšit na viděnou. Thank you.